Muž, který uměl odpouštět. Učedníci měli stále víc práce. Pochopitelně vždyť Ježíšových přátel den ze dne přibývalo. Proto se o své povinnosti rozdělili s dalšími. Na pomoc si přibrali Štěpána, Filipa, Prochora, Nikánora, Timóna, Parména a Mikuláše. Vybraní muži se starali o to, aby ani nejchudší Ježíšovi přátelé neměli v ničem nedostatek. Ze sedmi vybraných měli skoro všichni nejraději Štěpána. Ne, že by zbývajících šest měli rádi méně, ale to víte, někdo nám, jak se říká, přiroste víc k srdci. V Jeruzalémě se však našli lidé, kteří Štěpána rádi neměli. Záviděli mu obdiv i respekt, jaký si u lidí získal. Někteří dospělí těžko snášejí úspěchy druhých. Závistivcům se podařilo dostat Štěpána do vězení. Stačilo jedno falešné obvinění. Štěpán se nehněval ani na ty, kdo ho do vězení dostali, ani na ty, kdo ho vyslýchali. Snad se ani hněvat neuměl, jen si přál, aby poznali, že závist a zloba žádnou radost nepřinášejí. Byl také přesvědčen, že by je přátelství s Ježíšem mohlo nepříjemné závisti zbavit. Vždyť jsou to chudáci, říkal si, a potřebují pomoc. Všichni by asi s názory Štěpána nesouhlasili, ale že si se závistivci člověk moc radosti neužije, to ví každý. U soudu před váženými představiteli města vyprávěl Štěpán příběhy z dějin svého národa. Starodávné příběhy poslouchali i vážení mužové velmi rádi. Žel, Štěpán příběhy nedovyprávěl. Když se totiž zmínil o Ježíši, nastalo mezi posluchači takové pobouření, že Štěpána popadli a vyvedli za město. Když se lidé nechají ovládnout nenávistí, dopadne to zpravidla velmi zle. Lidé plní nenávisti Štěpána ukamenovali. Říká se, že Štěpán byl prvním mučedníkem. Nebyl ale zdaleka mučedníkem posledním. Slovo mučedník se v dějinách objevuje velmi často. Lidé se dodnes nedokázali vypořádat se závistí. Naštěstí se vždycky našel někdo, kdo měl rád a odpouštěl. Jako Štěpán. Když ho lidé plní nenávisti kamenovali, modlil se slovy: Pane, odpustím. Svědkem hrozné události byl jakýsi Saul. Hlídal pláště Štěpánových nepřátel. Jméno Saul, si zapamatujte, bude o něm ještě řeč.